minulosti jsem podepsal celou řadu záštit prezidenta republiky nad konáním různých kulturních, vědeckých, ale i sportovních akcí. Teprve nedávno jsem jednu takovou záštitu odmítl podepsat. A to byla záštita nad Barum Rally. Protože se domnívám, že je to sportovní odvětví, které vede k mnoha smrtelným úrazům jak řidičů, tak diváků. A co hůře, vede k tomu, že televizní diváci těchto přenosů nabídou přesvědčení, že i oni jsou mistři světa a že když sednou za volant, mohou jezdit stejně tak, jako se jezdí v rally. Proto se domnívám, i když je to nepopulární, že by u nás měly být zakázány nebo alespoň omezeny ty sporty, které vedou k množství smrtelných úrazů, k tomu, že desítky mladých lidí v přímém i nepřímém důsledku jejich konání zemřou a zmaří tak svůj život. Chci tedy to doplnit, tak mohu jenom říci, že proto samozřejmě podporuji akci za bezpečnost silničního provozu, ale domnívám se, že tato podpora nemá být vyjádřena pouze prázdnými frázemi, ale konkrétním návrhem.